Drazí bratře, sestry, chtěl bych vás pozdravit do všech míst, kde se nacházíte. Mnozí z vás jste v České republice, na Slovensku, v Polsku, na Ukrajině, v Rakousku, v Maďarsku, v Německu, ale vím, že také vy, kteří sledujete naše vysílání, naší služby In His Love Ministries, v jeho lásce, tak se nacházíte i ve Velké Británii, v Severním Irsku, v Irsku a někteří z vás ve Spojených státech, takže bych vás chtěl všechny pozdravit do všech míst, kde se nacházíte. A předtím, než začnu dnešní slovo, než s vámi budu sdílet to, co mi pán dal na srdce, tak bych chtěl se pomodlit a chtěl bych i vás vést v modlitbě. Nebeský Otče, a ti děkuji za to, že ty jsi ten, který má nadevším v tomto světě kontrolu. Ty jsi ten, který stvořil svět na počátku. Ty jsi promluvil, ty jsi řekl, aby byla země a byla země. Ty jsi řekl, budiš světlo a bylo světlo. Ty jsi stvořil člověka. Ty jsi vdechl ducha života do člověka. A ty máš plán s každým člověkem. Ty miluješ každého člověka. Tvoje láska se vztahuje ke každému člověku. Ukázal jsi nám svoji lásku, když jsi poslal svého jediného syna. Ty jsi dal to nejcennější, co jsi měl. Ty jsi poslal Pána Ježíše, aby přišel na tuto zem, aby se narodil Marii Paně, aby žil mezi hříšníky. A ty jsi ho poslal, aby zvěstoval dobrou zprávu. Ty jsi ho poslal, aby zničil skutky ďábla. Ty jsi ho poslal, aby zvítězil nad hříchem, aby zvítězil nad smrtí. A já ti za to moc děkuji, Otče. Ti děkuji za to, že tvoje láska je neměnná, že tvůj charakter se nemění. Ty jsi stejný včera, dnes i na věky. A já se modlím za každého člověka právě teď, který sleduje toto video. Modlím se, Pane, aby jsi se jim dal poznat. Aby jsi jim zjevil svoji lásku. V tomto čase, v tomto těžkém čase, v tomto nejistém období. Dotýkej se každého člověka. Já vyznávám, že Pán Ježíš Kristus přišel v těle, Pán Ježíš Kristus se vzdal slávy v nebi, narodil se do člověka, chodil po této zemi a kázal a konal dobro a uzdravoval nemocné, vymítal démony a kázal evangelium, kázal dobrou zprávu království Božím, že království Boží se přiblížilo. Poté byl vzat člověkem, neprávem obviněn, byl ukřižován a na kříži se stal beránkem Božím. Na kříži zemřel za hříchy celého lidstva. Na kříži zemřel za mě a za tebe. Ale tím to nekončí, protože duch Boží obživil Pána Ježíše. A Pán Ježíš vstal z mrtvých vítězně. On porazil smrt. Smrt je poražena. A poté, co se zjevil svým učedníkům, tak byl vzat do nebe, byl vytržen do nebe. A my očekáváme jeho příchod pro jeho nevěstu, pro jeho církev. A já se modlím za to, aby každý, kdo bude sledovat toto video, aby si Duchu Svatý k němu mluvil, aby se ho dotkl, aby si povzbudil vírou každého člověka, aby si nám dal zjevení o tom předmětu, o kterém se budu sdílet. My tě zveme právě teď, Duchu Svatý. Vydáváme ti tento čas. Modlíme se, Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Chtěl bych s vámi sdílet předmět, který mi pán dal na srdce v tomto čase, v kterém se nacházíme. Chtěl bych mluvit o pokání. A nevím, jaké máte porozumění, většina z vás, když se řekne slovo pokání, já si dokážu představit, že mnozí lidé si představují nějakého člověka, který se někde bičuje do zad a vyvolává a křičí, nejsem hoden, nejsem hoden. Možná si představujete nějaké lidi někde ležící na schodech, klečící na schodech, ale to není, co slovo pokání opravdu znamená. Slovo pokání má mnohem hlubší význam. Slovo pokání také není negativní.
Mnoho lidí si myslí, že slovo pokání je velmi, velmi negativní, ale ve skutečnosti pokání má obrovský pozitivní význam. Pokání nás totiž přivádí do bodu, kdy jsme schopni přijít zpět do Boží přítomnosti. Kdy jsme schopni setkat se s Bohem. Pokání nás vede do bodu, kdy jsme smíření s Bohem. Kdy přijímáme Boží pokoj pro naše duše, pro naši mysl. Pokoj nám také zajišťuje záchranu naší duše na věčnost. Takže pokání ve skutečnosti je pozitivní věc. Víte, pokání je předmět, který mnoho lidí nekáže. Mnoho církví je vinno tím, že nemluví o pokání. Mnoho kazatelů, mnoho pastorů se bojí dotknout tohoto tématu. Oni se snaží rozmělnit poselství evangelia, které v podstatě nemá žádný význam bez pokání. Evangelium, dobrá zpráva, bez pokání není evangelium. A v tomto chci vás povzbudit. Pokud jsi byl kazatel nebo boží služebník, pokud jsi pastor a ty jsi chtěl nějakým způsobem co nejvíc rozmělnit to vyučování o pokání, tak Bůh ti chce dát dnešní den čas, aby si z toho ty sám činil pokání, aby jsi to vyznal Bohu, aby si volal k Bohu. A já budu se s vámi sdílet o tom, co Bůh mi dal do srdce, o tomto předmětu. Víte, slovo pokání, jak jsem řekl, je vlastně pozitivní a my ho vidíme, že bylo důležité. Můžeme vidět, že zaprvé bylo důležité ve službě Jana Křtitele. Jan Křtitel je v podstatě poslední starozákonní prorok. Jan Křtitel je ten, který má připravit cestu pro Mesiáše, pro záchrance, pro toho pomazaného. On byl ten, kdo připravoval cestu pro příchod Pána Ježíše Krista. A on mluvil o pokání. V podstatě si můžeme říct, že kazatelská služba Jana Křtitele začala tím, že mluvil o pokání. Bible říká v Matoušovi, když se podíváte se mnou do Matouše 3. kapitoly a budu číst od verše 1 do verše 3, Bible říká, že Jan Křtitel připravil cestu na setkání s Mesiášem. A od prvního verše v Matouš 3.1 čteme, v těch dnech začal Jan Křtitel, všimněte si, Bible říká, že začal kázat v judské poušti. A čím začal kázat? Co byla ta první fráze, kterou začal svoji kazatelskou službu? Těm lidem, kteří přišli, aby si ho vyslechli. Verš 2. Čiňte pokání. Nebeské království je blízko. To je ten, o kterém mluvil prorok Izajáš, když říkal hlas volajícího na poušti. Připravte Pánovu cestu, urovnejte jeho stezky. Bratři a sestry, Jan Křtitel byl ten, který připravoval cestu pro příchod spasitele Mesiáše, Pána Ježíše Krista, na tuto zemi. A já věřím tomu, že tak jako Ježíš Kristus se vrací pro svoji církev, je potřeba, aby jsme znovu mluvili o pokání, aby jsme připravili svoje srdce a aby jsme připravili srdce lidí, kteří nám naslouchají, kteří jsou ochotni naslouchat. A já chci povzbudit i vás, všechny, kteří nasloucháte tomuto poselství, abyste připravili svoje srdce, protože Mesiáš, Ježíš Kristus, král králů, beránek boží, Pán pánů se znovu vrací pro svoji církev. A proto toto poselství o pokání je obrovsky důležité a má svůj význam. Takže my máme činit pokání, neboť Boží království je blízko. Pán Ježíš Kristus, jeho druhý příchod, je blízko. Hlas volajícího na poušti. Všimněte si, on vyšel na poušť, volal na poušti. Dneska my jsme také pomyslně na duchovní poušti. Všude kolem nás lidé jsou hladoví, všude kolem nás lidé jsou žízniví a dokonce i mnoho lidí, kteří chodili do církví, kteří žili nedělní křesťanství, se ocitli na poušti. A oni jsou zmateni, oni neví, co se děje. Takže poselství pro vás, kteří nevíte, co se děje, je, čiňte pokání.
Připravte svoje srdce na setkání s Mesiášem, s Pánem, s Králem. Připravte Pánovi cestu. Urovnejte jeho stezky. To znamená, cokoliv vám stojí v cestě mezi vámi a Pánem, cokoliv je v cestě mezi tebou a tvým vztahem s Pánem Ježíšem, musí pryč. Musíš to odstranit. A my víme, že největší překážka je hřích. Budeme později mluvit trošku víc o hříchu. Proto my potřebujeme činit pokání, potřebujeme urovnat stezky. Všechno, co nám stálo v cestě, všechno, co bránilo našemu vztahu s Pánem, může to být neodpuštění, může to být hořkost, můžou to být modly, cokoliv to je. Potřebuješ to dát pryč ze svého srdce, vyznat to. Takže služba Jana Křtitele začala výzvou k pokání. Začala kázáním, začala čiňte pokání, čiňte pokání. Služba Pána Ježíše Krista také začala tím, že Pán Ježíš se postavil na začátek svojí služby a můžeme se podívat do Matouše 4. kapitoly, Matouš 4, 12, 17. A já budu číst od toho verše 12. Když Ježíš uslyšel, že Jan Křtitel, o kterém jsme mluvili, byl uvězněn, vrátil se do Galileje, opustil Nazaret a přišel bydlet do pobřežního města Kafarnaum v krajinách Zabulón a Neftalí. Tak se naplnilo slovo proroka Izajáše, země Zabulón a země Neftalí při cestě k moři za Jordánem, Galilea pohanů. Lid, který bydlel v temnotách, uviděl velké světlo. Obyvatelům krajiny stínů smrti světlo se zaskvělo. Od té doby začal Ježíš kázat. Všimněte si znovu, je tady ten důraz, tak jako to bylo předtím, že když Jan Křtitel začal kázat, tak tady se říká, když Ježíš začal kázat, co bylo to první, co začal kázat? On řekl, čiňte pokání. Království Boží, nebeské království je blízko. Takže Jan Křtitel začíná svoji službu tím, že mluví o tom, aby lidé činili pokání. Pán Ježíš Kristus, který nám všem je příkladem, jestli jsi kazatel, služebník, pastor, evangelista, apoštol, prorok, učitel, v jakémkoliv daru služebnosti se nacházíš, Pán Ježíš Kristus by ti měl být příkladem kazatele, jak kázat, jak sdílet evangelium, jak mluvit. A Pán Ježíš se postavil a to první, co řekl, bylo čiňte pokání, neboť království Boží je blízko. Kazatelská služba apoštola Petra začala v podstatě v té moci a síle Ducha Svatého na den letnic, kdy apoštol Petr se postavil na den letnic. A už to není ten bojácný apoštol Petr, už to není ten, který zapírá Pána Ježíše, ale je to člověk totálně změněný, je to člověk plný moci Božího ducha a smělosti, strach odešel a on se postavil a já budu číst celou tu pasáž, abyste měli představu o tom, co se stalo. A že budu číst ze skutků z 2. kapitoly od verše 14 do verše 47. Skutky 2, 14, 47. Tehdy vstal Petr s ostatními 11 a hlasitě k ním promluvil. Židé a všichni, kdo povíváte v Jeruzalémě, chci vám něco oznámit. Dobře mě poslouchejte. Tito lidé vůbec nejsou opilí, jak si myslíte. Vždyť je teprve 9 hodin. Děje se ale, co bylo předpovězeno ústy proroka Joele. V posledních dnech pravý Bůh vylej svého ducha na všechny lidi, vaši synové i vaše dcery budou prorokovat, vaši mladíci uvidí vidění, vaši starci budou mít sny. Jistě, že na své služebníky a služebnice v těch dnech vylej svého ducha a budou prorokovat. Ukážu zázraky na nebi a na znamení na zemi, krev a oheň a oblaka dýmu. Slunce se obrátí v tmu a měsíc v krev, než přijde veliký a zjevný Hospodinův den. Každý, kdo vzývá Hospodinovo jméno, však bude zachráněn. Slyšte má slova, Izraelité. Bůh vám dokázal, kdo je Ježíš Nazarecký, když skrze něj mezi vámi konal,
divy, zázraky a znamení. Jak sami dobře víte, když vám ho Bůh podle své jisté vůle prozřetelnosti vydal, ukřižovali jste ho rukama bezbožníků. Bůh jej ale vzkřísil a zprostil utrpení smrti. On tady teď káže evangelium, apoštol Petr. Protože nemohl zůstat v její moci, David o něm říká: Hospodina vidím před sebou na pořád, je po mé pravici, nezakolísám. Mé srdce je šťastné, můj jazyk zpívá, také mé tělo v naději odpočívá. Nenecháš v záhrobí duši mou, svého svatého nevydáš rozkladu. Cesty života si mi oznámil, ve své přítomnosti mě nasytíš radostí. Bratři, o prarodci Dávidovi vám mohu směle říci, že zemřel a byl pochován, jeho hrob tu máme do dneška. Jako prorok ale věděl, co mu Bůh zaslíbil. Přísahal ho mu, že na jeho trůn posadí jednoho z jeho vlastních potomků. Když říkal, že jeho duše nezůstane v záhrobí a jeho tělo nepodlehne rozkladu, předvídal tedy Mesiášovo vzkříšení. A právě Ježíše Bůh vzkřísil. My všichni jsme toho svědkové. Byl vyvýšen na boží pravici, přijal od Otce zaslíbení Ducha Svatého a to, co teď vidíte a slyšíte, jeho vylití. Dávid přece nevystoupil do nebe, ale sám říká: Hospodin řekl mému pánu, seď po mé pravici, než ti tvé nepřátele k nohám položím. Ať si je všechen lid Izraele jist, že Bůh učinil pánem a mesiášem právě Ježíše, kterého jste ukřižovali. Ta slova je zasáhla do srdce. Začali se Petra a ostatních apoštolů ptát, co máme dělat, bratři. Vidíte, oni byli zasaženi evangeliem. Duch svatý pronikl skrze tu tvrdou skořápku jejich srdce. Možná Duch svatý proniká skrze tu skořápku tvého srdce právě teď. A tak jako oni se cítili zasaženi a začali se ptát, co máme dělat. Možná ty se ptáš právě teď, co mám dělat. Já vnímám, že Bůh se mi dotýká, že Duch svatý ke mně mluví, co mám dělat. Petrova odpověď, verš 38. Čiňte pokání, čiňte pokání, odpověděl Petr. A každý se nechte pokřtít ve jménu Ježíše Krista, aby vám byly odpuštěny hříchy. I vy přijmete dar Ducha svatého. Neboť to zaslíbení platí pro vás a vaše potomky i pro všechny, kdo jsou daleko, kohokoliv, koho povolá Hospodin náš Bůh. Dosvědčoval to ještě mnoha jinými slovy a vyzýval je: zachraňte se z tohoto zvráceného pokolení. Ano, je potřeba chtít být zachráněn z tohoto zvráceného pokolení. My dnes, v dnešní době, žijeme ve zvrácené generaci, ve zvráceném pokolení. Lidé nazývají dobro zlem a zlo dobrem. Měli všechno společné, říká Bible ve 41 verš. Ti, kdo ochotně přijali jeho slova, se pak dali pokřtít. A toho dne se připojilo okolo 3000 lidí. Zůstávali v apoštolském učení a ve společenství v lámání chleba a v modlitbách. Všechny naplnila posvátná úcta a skrze apoštoly se dělo mnoho zázraků a znamení. Všichni věřící byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali pozemky a majetky a rozdělovali všem, jak kdo potřeboval. Denně zůstávali svorně v chrámu a ve svých domech lámali chléb a dělili se o jídlo s radostí a upřímným srdcem. Chválili Boha a všem lidem byli příjemní. Pán denně pak přidával k jejich společenství další zachráněné. Tohle je úžasná pasáž. A zde my vidíme, že, jak jsem již řekl, když se apoštol Petr postavil a v podstatě kázal evangelium, ti lidé zažili usvědčení skrze to kázání. Jejich duch byl dotčen. A oni nevěděli, co mají dělat. A Petr, plný boží lásky, plný božího slitování, plný božího ducha, jim řekl, čiňte pokání. My potřebujeme mít tento postoj jako církev, jako kazatelé. Když lidé slyší evangelium, je potřeba je vést do pokání. To je ten špatný čas, to je, kde spousta lidí dělala chybu, spousta služebníků a pastorů, že řekli lidem, nemusíš nic měnit, nemusíš nic dělat, můžeš jen přijít a užívat si. Ale to není pravda, to není, co nám Boží slovo ukazuje.
Vidíme službu Jana Křtitele, vidíme službu Pána Ježíše Krista, vidíme službu apoštola Petra. A já vás chci vyzvat, kým se budete řídit? Člověkem nebo Bohem? Lidskýma ponaučeníma, lidskýma zvykama, lidskýma názorama nebo Božím slovem? Je potřeba, aby jsme si vybrali Boha a Boží slovo. Je na čase přestat si hrát, je na čase přestat následovat člověka, který nekáže evangelium v plnosti, který nekáže evangelium v pokání. A za čtvrté, Pán Ježíš znovu mluví o pokání, a to už je Pán Ježíš v nebi, už sedí na trůnu, a on se zjevuje apoštolovi Janovi. Apoštol Jan byl apoštol, který byl ve vyhnanství na řeckém ostrově Patmos. A měl tam spoustu času, tak jako máte dneska vy spoustu času. A on využil ten čas, že chválil Pána, hledal Pána, byl v Boží přítomnosti. Tak já vás si pozbudit taky, abyste využili ten čas hledáním Pána. Jak jsem řekl v tom předešlém poselství, který je namluvený, tak tohle to není čas sedět před televizí a od rána do večera sledovat televizi. To je čas hledat Pána, naslouchat jeho hlasu, studovat jeho slovo. A zde my vidíme, když se podíváte do knihy Zjevení, pojďte teďka se mnou všichni do knihy Zjevení, do 2. kapitoly. A budeme číst od 14. do 47. verše. Máme hodně čtení, hodně veršů. Možná, že na to nejste zvyklí ze svých zborů nebo z míst, kam jste chodili, že by se citovali celé pasáže slova, že by se četlo tolik mnoho veršů. Ale víte co? O tom je opravdová církev Pána Ježíše Krista. Aby se zmluvilo slovo, aby lidi znali slovo, protože jediné Boží slovo má moc změnit lidský život. Jaký lidský názor nezmění nic. Nemá žádnou moc, jenom maličkou. Lidský názor se nás dotkne na povrchu, ale Boží slovo, říká Bible Židům, je živé, ostré a mocné. A dotýká se našeho srdce, mluví do našeho srdce. Tak je potřeba kázat Boží slovo, mluvit Boží slovo, prohlašovat Boží slovo, číst Boží slovo, studovat Boží slovo. To by mělo být základ shromáždění církve. A ne ty ostatní aktivity. Boží slovo, chvála Pána, povzbuzování jeden druhého ve víře. A zde Pán Ježíš Kristus v knize Zjevení mluví k 7 církvím. Kromě 2 církví, církví ve Smyrně a Filadelfii, Pán mluví k 5 církvím. A pojďme si to všechno přečíst, co jim říká Pán. Takže nejdřív kniha Zjevení, 2. kapitola. A já to teda tady budu číst. Já jsem řekl 2.14.47, ale omlouvám se, mám to špatně napsané. Je to kniha Zjevení, 2. kapitola a budeme to číst od verše 1. Takže kniha Zjevení 2.1. Andělu církve v Efesu napiš, říká Pán Ježíš, toto praví ten, který drží ve své pravici těch 7 hvězd, který se prochází uprostřed těch 7 zlatých svícnů. Znám tvé skutky, tvou práci i tvou vytrvalost. Všimněte si, Pán Ježíš zná naše skutky. Všechno, co děláme před lidmi i ve skrytu, Pán zná všechno. Pánovi nic není schováno. Lidé možná hrajou hry před jeden před druhýma, ale Pán zná, Pán vidí, co děláš, když ti nikdo nevidí. On zná také naší práci. A já chci pozbudit vás, všechny věrné služebníky, kteří jste léta zasévali, kteří jste léta kázali Boží slovo, kteří jste léta obětovali. Nebojte se, budete mít odplatu, protože Pán zná vaši práci. A znám i tvou vytrvalost. Vím, že nemůžeš snést zlé lidi. Vyzkoušel si ty, kdo si říkají apoštolové, ale nejsou. Všimněte si, že je spousta falešných apoštolů, je spousta falešných služebníků. Oni o sobě říkají, že jsou, ale Ježíš říká, že nejsou. Shledal si je, že jsou lháři. Vytrvale jsi snášel těžkosti pro mé jméno a nepodlehl si únavě. Mám ale proti tobě, že jsi ztratil svou počáteční lásku. Víte, když jsme přišli k Pánu Ježíši Kristu, tak jsme byli všichni nadšení. Haleluja, Pán mě zachránil. Byli jsme plni radosti a chtěli jsme jít všude a sdílet evangelium. Chtěli jsme od rána do večera číst Bibli a být s Pánem v jeho přítomnosti. A pak prostě, jak šel život,
starosti života možná, nebo různý tlaky a prostě jak jako je ten princip toho vaření té žáby v tom hrnci, že když se tam dá ta žába do té studené vody a ta voda se pomalu vaří, tak ta žába se přizpůsobí té vodě, ale kdyby se tam ta žába hodila do té horké vody, tak vyskočí. Tak možná okolnosti tě vylisovaly totálně, vykradly, ukradly boží život z tebe a ztratil jsi tu boží lásku. Teď je ten čas se znovu vydat Pánu Ježíši Kristu. Říct, Pane, odpusť mi, Pane, já se ti vydávám, Pane, já tě uctívám, Pane, buď mi vším, buď mi vším. Takže se můžeš znovu vydat Pánu, získat tu první lásku, tu počáteční lásku. A verš 5, zjevení 2, verš 5, proto si vzpomeň, odkud jsi odpadl. Čiň pokání a dřívější skutky. Nebudeš-li činit pokání, přijdu k tobě a pohnu tvým svícnem z jeho místa. Máš ovšem k dobru, že nenávidíš skutky Nikolajtů, já je nenávidím. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvi. Tohle je důležité. Kdo má uši, jestli máš duchovní uši otevřené, jestli jsi ochotný naslouchat slovům Pána Ježíše Krista, tak slyš. A pak tady to zakončuje Pán takovým jako kdyby prohlášením, zaslíbením, kdo vítězí, tomu dám jíst ze stromu života v Božím ráji. Je dobré, že každý ten list končí zaslíbením. Poté, co činíme pokání, tak přichází dobré věci do našeho života. Pozitivní věci. Proto jsem řekl na začátku, pokání je vlastně dobrá věc, pozitivní věc. Protože nás to vede do plnosti zaslíbení. My můžeme přijmout ta Boží zaslíbení pro sebe, uchopit se jich a vzít je pro svoje životy. To znamená, pokud si činil pokání, pokud si obnovil tu první lásku, pokud miluješ Pána, chodíš s ním, tak Pán ti dá jíst ze stromu života v Božím ráji. Není to úžasné? Církvi v Smírně, andělu církvi v Smírně, verš 8, napiš, toto praví ten první i poslední, který byl mrtvý a ožil, znám tvé soužení a chudobu. Zase Pán říká, znám tvé soužení a chudobu, ale jsi bohatý. I rouhání těch, kteří si říkají židé a nejsou, ale jsou shromáždění satanovo. Pokud jsi boží služebník a trpěl jsi pronásledování fyzické nebo verbální nebo jakékoliv jiné, já jsem zažil mnoho útoků, kdy mi lidé obvinovali, lhali o mě, pomlouvali mě, mluvili o mě. A tady vlastně Pán říká té církvi ve Smírně, že on to vidí. A on vidí to rouhání, on vidí ty útoky těch lidí. A my se nemusíme starat o kohokoliv, kdo na nás útočí. Nechte je Pánu. Vydejte je Pánu. Ty potřebuješ jim odpustit a žehnat. A udržet si svoje srdce čisté před Pánem. Takže on tady říká, že oni jsou takoví lidé, kteří chodí kolem a mluví proti druhých služebnicích. Oni jsou shromážděni satanovo. Nic se neboj toho, co máš vytrpět. Hle, ďábel uvrhne některé z vás do vězení, abyste byli vyzkoušeni a budete mít soužení po 10 dní. Buď věrný až do smrti a dám ti korunu života. Zase zaslíbení. Buď věrný a dostaneš korunu života. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Znovu, máš uši k slyšení? Potřebuješ otevřít svoje duchovní uši. Jestli jsi je měl doteďka nevypláchlé nebo vyplé ty svoje duchovní radary, tak potřebuješ si je zapnout, potřebuješ si je naladit na frekvenci Božího slova, Božího ducha, toho, co právě teď dělá Bůh na země kouli, na zemi, toho, co právě teď dělá Duch Boží. A pak tady je zase zaslíbení, kdo vítězí, tomu druhá smrt neublíží. Této církvi ve Smírně Bůh neříká, Ježíš neříká, aby činila pokání. To je ta jedna z těch dvou církví, které není řečeno, čiň pokání. Andělu v církve v Pergamonu napiš. Toto praví ten, který má ostrý dvojsečný meč. Vím, že bydlíš tam, kde je satanův trůn a že se držíš mého jména a nezapřel si mou víru ani v těch dnech, kdy byl Antipas můj věrný, svědek zabit u vás, kde bydlí satan. Mám proti tobě jen to, že u sebe máš přívržence učení Balámova, který učil Baláka svádět syny Izraele k modlářským hodům a ke smilstvu. Podobně i ty máš přivržence učení Nikolajtů. Verš 16.
proto čiň pokání. Pán Ježíš Kristus říká, protože si trpěl nezdravé učení ve svém sboru, ve své církvi a nic si s tím nedělal, protože si zavřel svoje oči, byl si slepý, nebyl si ochotný jednat s falešnýma doktrínama, potřebuješ činit pokání. Čiň pokání, říká Pán Ježíš. Jinak k tobě brzy přijdu a budu s nimi bojovat mečem svých úst. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Kdo vítězí zase zaslíbení, tomu dá mi skrytou manu, dá mu bílý kamének a na tom kamenku napsané nové jméno, jež nezná nikdo než ten, kdo je přijímá. Pán nám dá každému z nás nové jméno. To je zaslíbení z knihy Zjevení. Pokud si činil pokání, pokud miluješ Pána, pokud si ho učinil svým králem a spasitelem, tak získáš nové jméno. Všimněte si, že to je koncept v Božím slově, který jde skrze celé Boží slovo. Z Abrama se stává Abraham, ze Saula se stává Pavel. A my budeme mít každý také z nás nové jméno. Andělu církve v Tyatirech napiš, toto praví Syn Boží, který má oči jako plamen ohně a jehož nohy jsou jako bronz. Znám tvé skutky, tvou lásku, službu, věrnost a vytrvalost. Není to úžasné? Bratři a sestry, toto je povzbuzení. Pro každého z vás, který jste chodili v lásce, který jste v lásce nezištně sloužili lidem, nikdo vás neviděl, byli jste tam možná jenom vy a ten člověk, kterému jste pomáhali. Nedávali jste si to na status na Facebook. Bůh to vidí. Já tomu říkám Bůh, Bůh, nebo God, Bůh. Jako máme Facebook, kde prostě lidé dávají různé oznámení, různé věci, tak cokoliv my činíme a děláme, tak je jako zapsáno ve statusu v Boží knize. Bůh všechno vidí. A Bůh nám odplatí podle našich skutků. Že on vidí naši věrnost a vytrvalost. I to, že tvých posledních skutků je víc než dřívějších. Verš 20. Mám ale proti tobě, že necháváš ženu Jezábel, která si říká prorokyně, aby učila a sváděla mé služebníky ke smilstvu a k modlářským hodům. Dal jsem jí čas, aby činila pokání ze svého smilstva, ale ona nechce. Hle, uvrhnu jí na lůžko a ty, kteří s ní cizoloží, vydám velkému soužení. Nebudou-li činit pokání ze svých skutků. Takže já vás chci povzbudit. Zde my vidíme, že Pán Ježíš konfrontuje ducha Jezábel. Co je duch Jezábel? Duch Jezábel je duch manipulace a kontroly, je to čarodějnictví. Co je čarodějnictví? Čarodějnictví je, definice čarodějnictví, když se snaží někdo skrze jiného ducha než ducha svatého přimět lidi, aby dělali to, co ten člověk chce, aby dělali. A manipulace se může dít, tady to ten duch Jezábel, buď skrze bič nebo cukr. Buď lidem někdo lichotí se lidem, říkají se jim hezké věci, ale jenom za účelem, aby se ti lidé mohli kontrolovat, aby někdo mohl kontrolovat. A nebo naopak se mluví špatné věci, zlé věci, neověřené věci. Víte, o mně bylo řečeno spousta věcí, možná tak jako o vás. Ale nikdy jsem neslyšel, aby někdo z těch lidí, který o mně mluvil, přišel za mnou a řekl mi to. A nebo někdo z těch lidí, kteří slyšeli ty věci o mně, aby přišel za mnou a zeptal se přímo mě. Dejte si pozor na to, když k vám někdo přijde a bude chtít mluvit o někom druhém, odmítněte komunikovat s tím člověkem. Řekněte, já nebudu vůbec poslouchat žádné věci špatné o nikom. A napomeňte toho člověka, řekněte mu, ať činí pokání, ať přestane chodit kolem církví, ať přestane chodit kolem a manipulovat. Mnoho pastorů a kazatelů se nechalo manipulovat lidmi kolem, nechali se manipulovat velkýma dárcema v církvi, nechali se manipulovat někým, kdo dává hodně peněz a kdo by chtěl ovlivňovat atmosféru v církvi. Dejte si na to pozor. Tenhle ten duch přichází do církve, aby zaútočil na Boží pomazané služebníky. Tento duch přichází do církve, aby zničil biblicky ustanovené církve a poté, co je zničí, tak vlastně ty církve úplně přestanou existovat. A mnoho služebníků tomuhle nerozumí a jsou obklopeni lidma, kteří manipulují a kontrolují Boží jednání, Boží aktivitu.
A zde Ježíš říká, že je potřeba to konfrontovat, přimět ty lidi, kteří manipulují a kontrolují, aby činili pokání. A pokud ani ti služebníci, kteří vedou ten sbor, nejsou ochotni činit pokání, tak pak samozřejmě to je těžká situace. Ten sbor dřív nebo později úplně ztratí Boží přítomnost, úplně ztratí Boží pomazání. A je tady zajímavé, že tady Ježíš říká, že to Jezábelka svádí, to je jedna věc, ten duch Jezábel. A další věc, co tady říká, že ona má děti, ona produkuje děti. To jsou prostě sbory, kde je nezdravé vyučování, nebiblické vyučování, kde se nechává tenhle ten duch manipulace, kontroly a čarodějnictví, aby si tam dělal, co chce. A pak takové služebnosti, takové sbory produkují dcery Jezábel. Lidi, kteří nejsou absolutně schopni myslet za sebe, kteří nejsou schopni přijmout Boží slovo a zjevení sami pro sebe, potřebují pořád někoho, aby je vedl, aby jim říkají, co mají dělat. A já vás chci povzbudit, bratři a sestry. Tenhle ten duch, to je jeden z nejhorších duchů, který přišel z pekla, aby zničil církve. Jeho úkolem je ničení církví. Je na čase s ním jednat. Je na čase ho konfrontovat. Takže tady pak říká, že až zahubí její děti ve verši 23, všechny církve poznají, že já jsem ten, který zkoumá mysl i srdce. A že každému z vás odplatím podle vašich skutků. Ale vám ostatním tyatyrským, vám, kteří nemáte toto učení a nepoznali jste to, čemu se říká hlubiny satanovi. To je zajímavé. Ježíš tady mluví, že existuje nějaké učení ve verši 24, o kterém se říká hlubiny satanovi. Já jsem o tom přemýšlel, modlil jsem se o to, za to. A protože to je ve spojení s tím duchem Jezábel, s tím duchem manipulace, kontroly a čarodějnictví, já si myslím, že to je taková určitá satanova skrytá zbraň, skrytý démon, skrytý duch, který prostě byl vyslaný z pekla, aby vlastně zničil církve. A pak tady říká, nevložím na vás jiné břemeno, verš 25, držte se ale toho, co máte, dokud nepřijdu. A zase zaslíbení, kdo vítězí a zachová mé skutky, až do konce tomu dám vládu nad národy. Bude je pás železnou holí, a rozbíjet je jako hliněné nádobí. Jak jsem to i já přijal od svého otce a dám mu jitřní hvězdu. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Andělů církve, potom si čteme vlastně skutky, to jsou, počkejte, já se podívám jenom, tohle to byla druhá kapitola. Ano, takže pokračujeme, omlouvám se. Skutky 3, takže skutky 3 od verše 1 budeme číst. Andělu církve v Sardách napiš, toto praví ten, který má 7 duchů božích a těch 7 hvězd. Znám tvé skutky, podle jména si živý, ale jsi mrtvý. Probuď se a posilni umírající zbytek, neboť jsem shledal, že tvé skutky před mým Bohem zdaleka nejsou naplněné. Vzpomeň si, co jsi slyšel a přijal. Drž se toho a čiň pokání. Pokud se neprobudíš, přijdu jako zloděj, ani se nedozvíš, ve kterou hodinu na tebe přijdu. Máš ale v Sardách několik osob, které neposkvrnili svá roucha, ti se budou se mnou procházet v bílém rouchu, neboť si to zaslouží. Kdo vítězí, bude se oblékat bílým rouchem a jeho jméno nikdy nevymažu z knihy života, ale vyznám jeho jméno před tváří svého otce i před jeho anděli. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Takže znova je tady zaslíbení, znova tady mluvil o pokání. A té církvi ve Filadelfii, andělu církve ve Filadelfii piš, toto říká ten svatý a pravý, který má klíč Davidův, který otvírá a nikdo nezavře a zavírá a nikdo neotevře. Znám tvé skutky, hle, postavil jsem před tebe otevřené dveře, které nikdo nemůže zavřít, neboť máš sice malou moc, ale zachoval si mé slovo a nezapřel si mé jméno. Hle, dávám ti ze shromáždění satanova ty, kteří si říkají židé a nejsou, ale lžou. Hle, způsobím, že přijdou a pokloní se u tvých nohou a poznají, že jsem si tě zamiloval. Protože jsi zachoval slovo mé vytrvalosti, já tě zachovám od hodiny zkoušky, která má přijít na celý svět, aby byli vyzkoušeni obyvatelé země. Přijdu brzy. Drž se toho, co máš, aby ti nikdo nevzal vítěznou korunu. Kdo vítězí,
To učiním sloupem v chrámu svého Boha a nevyjdeš nikdy ven. Napíšu na něj jméno svého Boha a jméno město svého Boha. Nového Jeruzaléma sestupujícího z nebe, od mého Boha i své nové jméno. A zase říká, kdo má uši, slyš, co duch praví církví. Mně se líbí verš 10 tady. Podívejte se jenom rychle do verše 10. On tady říká, protože jsi zachoval mé slovo, já tě zachovám od hodiny zkoušky, která má přijít na celý svět, aby byli vyzkoušeni obyvatelé země. Pro ty z vás, kteří stojíte na Božím slově, Boží slovo je pro vás základ vašeho života, jste poddaní Božímu slovu, jste poslušní pod Božímu slovu, tak tady je dobrá zpráva, že budeme zachováni od té zkoušky, která přichází na celý svět. Bůh nás zachová. A nakonec list církvi v Laodikeji. Andělu církve v Laodikeji napiš, toto praví amen, ten věrný a pravý svědek, prvopočátek Božího stvoření. Znám tvé skutky, nejsi studený ani horký, kež byl studený anebo horký. Ale že jsi vlažný a ani studený, ani horký, vyplivnu tě ze svých úst. Když říkáš totiž jsem bohatý, zbohatl jsem a nic nepotřebuji, a nevíš, že jsi ubohý a politováníhodný, nuzný, slepý a nahý. Radím ti, aby jsi ode mě koupil zlato, přetavené v ohni, abys byl bohatý a bílé roucho, abys byl oblečen a neukazovala se hanba tvé nahoty a své oči pomaž mastí, abys viděl. Já všechny, které miluji, kárám a vychovávám. Rozhorlený a činí pokání. Hle, já stojím u dveří a tluču. Kdokoliv uslyší můj hlas a otevře mi dveře, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Kdo vítězí, tomu dám sednout se mnou na mém trůnu, jako jsem i já zvítězil a usedl se svým otcem na jeho trůnu. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Takže zde pán Ježíš mluví k církvi v Laodikeji. Já věřím, že tohleto je obrázek většiny církví, které sešly z Boží pravdy, které přestaly kázat Boží slovo, které nekázaly pokání, které ztratili Boží pomazání, Boží přítomnost. Všimněte si, on tady říká, nejsi studený ani horký, kéž bys byl studený nebo horký, ale jsi vlažný, a protože jsi vlažný, vyplivnu tě ze svých úst. My nechceme být ti, kteří budou nalezeni buď vlažní, anebo horcí. Nechceme být ti, kteří budou nalezeni vlažní. Vlažní. Nechceš být vlažní. Chceš být horký pro Ježíše, horlivý pro Ježíše. A vlastně tady vidíme, že Ježíš tady mluví velmi jasně. On tady mluví, čin pokání. Říká, já které miluji, kárám a vychovávám. Čin pokání. Říká, já stojím u dveří a tluču. A mě tady zaujala jedna věc. On tady říká, aby jsme si pomazali oči mastí. Potřebujeme mít pomazané oči pomazáním, aby naše duchovní oči viděly, co Bůh opravdu dělá. Co Duch Svatý dělá. Takže co spojuje začátek služby Jana Křtitele? Co spojuje začátek kazatelské služby Pána Ježíše? Co spojuje začátek kazatelské služby apoštola Petra? Co se znovu objevuje v knize Zjevení na konci? Spojnice je, že hlavní důraz na začátku jejich kazatelské služby je na pokání. Pokání. Takže pokání je velmi, velmi důležité. A tímto já jsem položil takový základ a budu pokračovat v další lekci. Teďka zastavím tohle video a budu nahrávat lekci číslo 2, kde budu mluvit o tom, co je pokání. Co říká vlastně Bible, že je opravdové pokání. Takže buďte požehnaní a doufám, že jste si užili tuto lekci, že jste si užili čtení Božího slova a budeme pokračovat v druhé lekci, kde budeme mluvit o tom, co je pokání.